přátelé knižního banketu. Zdravím vás a vítám u nového videa, které tentokrát bude únorovým wrap-upem. A protože jsem těch knih v únoru přečetla a slyšela poměrně málo, tak uděláme výjimku z pravidla a dáme si knihy, audioknihy a i ten jediný komiks dohromady. Je to totiž pouze 6 kousků, z toho jsou 3 audioknihy, 2 knihy a 1 komiks. Navíc na konci tohoto videa poprvé vylosuju vítěze soutěže, kterou jsem vyhlásila na začátku února na webu, která poběží minimálně přes prázdniny, řekla bych, že do konce roku. A spočívá v tom, že každý měsíc vylosuju jednoho ze svých registrovaných uživatelů nového webu a tomu pošlu knížku. Seznam a kompletní pravidla najdete jako tradičně na webu, ale teď už se jdeme podívat na ty knížky. Těch je v únoru takhle málo. Prostě proto, že se mi přihodila čtecí krize. Mám spoustu knížek rozečtených, takže v březnovém wrap-upu zase určitě bude o čem mluvit, ale v tom únoru prostě se mi číst moc nechtělo. Takže tam mám jenom těch 6 kousků. A začneme audioknihami, protože hnedka první dvě jsou tedy audioknižní. Dala jsem se do poslouchání audioknihy Mrtvy na pekelnom vrchu, což je tedy první díl série Štajn a Barbarič, kterou napsal Juraj Červenák. A dala jsem si slovensky, a to z důvodu toho, abych v Audiolibrixí, audioknižní výzvě, měla odškrtnutý další bod. Ještě si nejsem jistá, jestli to bude knížka, která se odehrává před rokem 1900, anebo knížka ve stejném jazyce, v jakém je autor napsal. Audioknihu tedy čte Marek Gajšberg. A pro mě to není úplně novinka, já jsem už Štajna s Barbaričem kdysi dávno četla, a to si myslím, že dokonce v tom českém překladu. Ale teďka jsem si dala slovensky a byl to pro mě hrozně zajímavý zážitek. Tak audiokniha je dobře udělaná, slovenština je prostě krásná, poslouchat jí v rodném jazyce toho spisovatele. Takže za sebe musím říct, že jednoznačně palce nahoru a pochvala. Jedná se tedy o příběh, který se odehrává v městečku, které je dneska známé jako Banská Štiavnica, a odehrává se za času války s Turkem. Kam přijíždí tedy Štajn, což je vysloužilý starý voják, který utrpěl jakési zranění, a byť on sám by chtěl ještě do bitvy, tak se ale panstvo rozhodne mu dát trošičku jiný příkaz, a to najít údajného kolaboranta z Turky, jehož zrada by mohla právě toto město ohrozit. Dostává sebou na pomoc kaprála Jaroše, což je shodou okolností syn pražského kata a umí rozličná řemesla, vyslýchací a jiná. A na místě tedy dostanou průvodce místního notáře Barbariče, což je takový ten floutek, který si užívá se ženami a vlastně o tu práci až tak moc nestojí, ale je mu přidělena. A tito tři, tedy velmi rozliční muži, spolu musí vyšetřovat ten příběh. A mě tohle to prostě baví. Ta série má spoustu dalších pokračování. Juraj Červenák tady byl na podzim, ve Velkém knižním čtvrtku vycházela další knížka z jeho série, tedy v českém překladu. A já se teda moc těším, doufám, že se mi podaří projít si celou touhletou sérií právě v té slovenské audioknižní podobě. Začínám s druhým dílem, ten se dokonce odehrává v Praze, takže v příštím audioknižním, doufám, že už samostatném videu, vám určitě řeknu víc. A jdeme dál. Mojí druhou audioknihou v měsíci únoru byly Vrány. Je to taková jednohubka, ono to nemá ani 4 hodiny. A o příběhu Petry Dvořákové, ta obálka je taková typická, určitě pokud jste na těch Instagramech a jiných sítích, tak jste ji mnohokrát v poslední době zachytili. Takže ano, já jsem si tedy vybrala ke svému poslechu Vrány. Je to příběh 12-leté dívky Báry a její mámy. A i tu audioknihu načetly dvě herečky. Tu Bářinu roli čte Veronika Kekupařová a tu mámu Andrea Černá. A tyto dvě ženy spolu vytvářejí v podstatě naprosto geniální dialog. Ta Veronika Kubařová umí perfektně napodobit veškeré niance života 12-leté dívky, od strachu z matky, z rodiny, z toho, že dostane další výprask, k nadšení z toho, že se jí povedl úžasný obrázek. Ona je totiž neskutečně nadaná na kreslení, ale bohužel ta její rodina to neumí úplně ocenit, a i ta máma je takový ten typ,
který prostě dceřinu vášeň pro kreslení nechápe, hrozně jí sráží a porovnává se starší sestrou Katkou. A zejména ta role té matky je načtená takovým způsobem, že byste té osobě okamžitě dali jednu do zubů, nebo radši dvě, aby už pro boha mlčela a nechala tu holku žít. Protože ona nad ní nenechá nic suchou, byť je to její vlastní dcera. No prostě ten příběh, je mu vyčítáno, že nejde úplně do hloubky, no ta knížečka je tenoučka a říkám, ta audiokniha nemá ani 4 hodiny. Takže se není moc čemu divit. Každopádně to, o čem ta kniha v zásadě vypráví a navíc i způsob, jakým je teda ta audiokniha vyrobená, to je něco úžasného, takže pokud váháte, rozhodně vám doporučuju tu audioknihu, protože prostě ten výkon obou těch hereček to ještě umocní ten zážitek z té samotné knihy. A je to teda fakt maso. A další tady mám ten komiks. Prolistovala jsem si Svatou Barboru, což je dílo, které je v knihovně poměrně dlouhodobě zarezervované. Já sama jsem na něj čekala pár měsíců, takové bych řekla 3-4. A je to tedy komiks, který je vytvořený podle kuřimské kauzy. Ovšem, autoři v úvodu uznávají, že nemohli použít úplně všechny zjištěné údaje, zájmu řekněme zachování soukromí některých osob, takže se jedná o část reálného příběhu, na kterou je nabalená taková jakoby část smyšlená. Zejména se tedy věnují tomu příběhu Barbory Škrlové, která se, byť jí bylo přes 30, vydávala za nejdřív 12-letou dívku a potom za zhruba stejně starého chlapce a díky této identitě se dostala do Norska. Jinak je hlavní vypravičkou fiktivní novinářka Andrea, ale spousta těch událostí opravdu odpovídá reálné situaci, takže si myslím, že můžete poznat i redakci, ve které ona novinářka pracuje. Autoři se tedy pokusili rozkrýt, co stojí za tím, a co vedlo k tomu, že se dospělá žena začala vydávat za malé děti. Pro mě tento komiks, byť má celkem jako hezkou kresbu, takovou smysluplnou, čistou, proti té kresbě nemůžu říct půlku křivého slova, ale tím, že celý ten případ stojí na v podstatě náboženském kultu, tak pro mě spadá do kategorie ezoterický bordel, zkráceně ezobordel, a přiznám se, že jsem v poslední době na tyhle ty věci poměrně dost vysazená, nesedíme, nechci to číst, nechci se ničím podobným zabývat. Takže knížka sama o sobě možná tak špatná není, ale mě prostě nesedla tím svým tématem. A proto jsem jí neudělila tak vysoké hodnocení jako naprostá většina čtenářů na Goodreads. Tam má tedy Svatá Barbora hodnocení téměř 4,4, takže fakt hodně. Zejména pokud o této kauze něco víte, něco jste o ní slyšeli, tak vám možná může tato knížka přidat nějaké nové informace, ale vlastně nevím, komu ji doporučit. Je zajímavá to každopádně, ale u mě osobně prostě se nadšení nekoná. A konečně se dostáváme taky k nějaké knížce a to je Mořská pana a paní Hancocková. Já jsem tuhle knížku měla půjčenou z knihovny, ale nestihla jsem ji dočíst, jelikož ji chtěl další čtenář, takže bych musela zaplatit pokutu. Tak jsem se rozhodla tu knížku vrátit a znovu si ji rezervovat. Potom jí trvalo další zhruba 2 týdny, než se ke mně vrátila, takže jsem ji četla trošku s přestávkou. Naštěstí nemám problém si určité věci pamatovat, takže jsem se poměrně rychle potom do té knížky vžila zase zpátky. Ta knížka vznikla jako takový novodobý ala viktoriánský román. Je prostě hodně, hodně popisná, nejenom tedy vzorky na tapetách a další věci, ale i vztahy mezi lidmi a různé intriky jsou tam probírané poměrně do hloubky. Zavádí nás do prostředí luxusních prostitutek. Chvilku mi trvalo, než jsem si uvědomila, že Abatyše není jeptiška, ale bordel mama, ale budiš. A když potom jeden, řekněme, muž, který vlastní společnost, která přiváží různé exotické zboží ze zámoří, se k němu dostane tedy mrtvolka, vysušená mořské pany, tak se strhne takový mocenský boj o to, kdo tuhle tu panu bude mít, kdo ji bude vystavovat. A právě přesto se do toho příběhu zaplétají i ty luxusní šlapky. Začátek knihy mě hodně bavil. Ovšem v té prostřední části je poměrně hodně, třeba 150 stran děje, který v podstatě zahrnuje jenom přetahování se těchto luxusních prostitutek, vysvětlování nějaké jejich životní situace a toho, co můžou jako ženy dělat, že se musí nechávat vydržovat, ale že vlastně potřebují ten luxusní život a tak dále a tak dále. Tahle ta část mě neuvěřitelně dožírala, fakt mě to nebavilo a tam jsem se právě zasekla. Takže potom, když konečně se ta knížka začala trošku zase rozjíždět, tak jsem ji musela vrátit. Inu.
Dostala se ke mně, já jsem jí dočetla, ten konec byl opět dobrý, byl zajímavý, celkem i svižný, ale prostě kvůli té prostřední části, která mě úplně totálně ubíjela, tak jsem se u knížky opět zasekla na takovém hezkém průměrném hodnocení. No, pokud ovšem máte rádi intriky a niterné rozebírání rozličných mezilidských vztahů, plus teda je to trošku okořeněno takovým magickým realismem, prostě většina těch věcí je reálná, najednou frk do toho, tu mořskou panu, plus jsou tam občas i takové kratičké jakoby mezikapitoly z pohledu v uvozovkách té mořské pany, i když přiznám se, že já jsem vlastně moc nepochopila, jak to s tou panou ve skutečnosti bylo, což je možná taky účelem té knihy. Nevadí, je tam prostě takový jenom lehký náznak magie nebo nějakého nadpřirozena a o to je ta knížka zajímavá. Takže tak a jdeme dál a to na druhou knihu, kterou jsem dočetla a to byl Čarodo od Natálie Ščerby a je to knížka, po které jsem sáhla zejména proto, že autorka zamířila do Prahy a chtěla jsem prostě vědět, o čem její knížky jsou. Já jsem už dřív v minulosti slyšela audioknihu Časodějové, ten první díl a teď jsem si tady půjčila první Čarodol a právě v těchto dnech vychází i první díl nové série Lunasterové. Čarodol se tedy zaměřuje na karpatskou magii, což je oblast, ve které tedy ta autorka žije v současné době a je určena pro trošičku starší čtenáře než vyloženě middle grade, to už spíš bych pasovala k té young adult literatuře, jelikož hlavní hrdince je na začátku knížky asi tak 20 let. Dalo mi trošku práci to odhalit, ono to v té kapitole není úplně jasné, jestli je to tedy dítě, starší dítě, nebo potom starší žena. A pak teprve mi z toho vypadla, aha, dobrá, ona se hlásí na vysokou, takže jí bude tak nějak kolem 20. No a tedy ta hlavní hrdinka Tatiana zdědí od babičky, kterou nikdy v životě neviděla, vůbec nevěděla, že taková osoba existuje, tak zdědí čarovný náramek a tím se vlastně stane čarodějnicí. No a potom začíná takový ten klasický koloběh, opět jsou tam nějaké intriky, mocenské boje, někdo chce ten její náramek, chce jí připravit o tu moc, ona ale začíná studovat, aby se tu magii učila používat. Ovšem ta knížka trpí úplně stejným nešvarem toho, co mi vadilo i na Časodějích, a to, že vlastně je to dívka, která je v kouzelném světě, je tam nová, nikdo jí nic neřekne pořádně a všichni v tom nechávají vymáchat. Ona sama se může snažit jak chce, ale svůj osud téměř ovlivnit nemůže, což například můžu ilustrovat tím, že se dostane v té magické škole potom později do jakéhosi magického souboje a ona na začátku řekne, že ale do toho nechce jít. A oni řeknou, ale my jsme tě přihlásili, takže hurá, jdeš. A ona prostě nemůže říct vůbec nic, nebo ačkoliv, nebo je vlastně jedno, co řekne a stejně s ní vždycky všichni ostatní vorají úplně jiným směrem, než chce ona. A já tyhle ty knížky moc nemám ráda, prostě chci, aby ta hrdinka, když něco řekne, aby se tím uměla stát, aby se to uměla prosadit a to, že prostě jenom autor hází té postavě klacky pod nohy a nic moc za to jí nedá, nebo nenechá jí ten prostor na to, aby si mohla něco udělat po svém, tak to zkrátka nepatří mezi má oblíbená témata. Takže v četbě další dílu té série zřejmě pokračovat nebudu, ale na Lunastery se minimálně podívám, už prostě proto, že autorka je v Praze a asi si tu knížku koupím, abych si ji potom mohla nechat podepsat. A na závěr si dáme ještě poslední audioknihu, ta je shodou okolností anglická, poslouchala jsem ji na Audible a to je tedy The Sorceress, je to třetí díl Tajemství nesmrtelného Nicholase Flamela, kteráž to série vyšla v knižní podobě i češtině, už je to teda pěkných pár let zpátky. Já jsem ji kdysi četla a dala jsem si postupně od loňského roku re-reading, re-listening, poslouchám ji tedy znovu, poslouchám ji v angličtině. A na téhleté sérii, kterou mám teda velmi ráda, mě mrzí jedna věc. A to, že první díl četl jeden vypravěč, druhý díl čte druhý vypravěč a třetí díl a potom všechny ostatní čte třetí vypravěč. No a tento třetí vypravěč je z těchto tří nejslabší. Ten první totiž nasadil laťku opravdu hodně vysoko, tam je strašná spousta postav, které mluví nějakým přízvukem. Ten přízvuk je většinou dán tím, že jsou to historicky prostě staré postavy, jsou to různí bohové a dlouhožijící lidi, takže mluví nejenom s různým italským a španělským a nevím jakým francouzským přízvukem, ale oni dost často mluví i mrtvým jazykem. Zvláštní takhle říct, ale nebo dlouho nepoužívaný. A ten vypravěč toho prvního dílu
uměl každé té bytosti dát specifický způsob mluvit. Ten druhý vypravěč toho druhého dílu, ten se tomu hodně přizpůsobil, ovšem tady ten třetí, možná je to i tím, že neměl tak velký prostor pro to tuhleto kreativitu hlasovou projevit, ale spíš než to, tak mi na něm vadilo nesmyslné kolísání hlasem, kdy není schopný v té větě říct tu větu, jakoby jednu táhlou větu, ale každé druhé slovo v té větě musí zdůrazňovat, jak kdyby každé druhé slovo ve větě bylo důležité a ještě důležitější a ještě důležitější. Prostě, jakmile se na tohleto kolísání jednou zaměříte, tak už tam prostě slyšíte a mě to hrozně kazilo požitek z té knihy. Ten příběh samotný mám ráda, těším se, vím teda, jak skončí, což už mě trošičku teďka nenechává si vychutnat možná tolik jako na poprvé při tom čtení před pár lety, ale stejně prostě si časem během tohoto roku ty další díly dokoupím, některé z nich už tam mám, myslím, že už mi chybí jenom jeden, a že si to prostě doposlechnu, protože to prostě za to stojí, i přesto, že ten vypravěč už není tak dobrý. Takže jste to se mnou přežili, doufám. A teďka se půjdeme podívat na to, kdo vyhrál první knížku, je to tady komiks, který můžete získat tím, že jste se přihlásili na mém webu. A musím tady zmínit ještě jednu věc takhle v úvodu, a to, že jsem si neuvědomila na začátku možná takovou matoucí věc, kterou na tom webu mám. Totiž když půjdete nahoru, tak tam je takový řádek, tam vidíte takovou malou figurku a to je to místo, kde se můžete registrovat. Ovšem, když naskrolujete dolů v tom webu, tak tam je políčko, do kterého se upisujete do newsletteru. A našlo se pár lidí, kteří se upsali do newsletteru, ale neregistrovali se v té horní části toho webu. Takže jsem se rozhodla, že pro tohleto únorové kolo vezmu v potaz i tu jednu osobu, která se tedy registrovala jenom do toho newsletteru a nikoli do té registrace. A malinko jsem pozměnila pravidla, proto vás na to upozorňuji. Pokud chcete do soutěže, nestačí odebírat newsletter, potřebuji, abyste se zaregistrovali jako členové tohoto webu, krásného nového, jsou tam úžasné nové funkce. Takže vy, kteří jste registrovaní pouze do newsletteru, máte v průběhu března možnost se ještě registrovat jako uživatelé webu, abyste se potom dostali i do toho dalšího slosování. A teď už se podíváme tedy na to, kdo tu knížku vyhrál. Tady jsou tedy všichni uživatelé společně. A teď si dáme losování. Tak jo, a máme tady vítězku, takže gratuluju a budu se těšit zase u příštího videa, no doufám, že dřív než za měsíc, ahoj!